dýchání Země. V důsledku prudkého zrychlení rotace naší planety začíná stoupající rozžhavené magma tavit plášť. Když se obrovské masy zemské kůry a pláště taví a pevný materiál se stává tekutým, zvětšuje svůj objem. V důsledku toho se Země zevnitř prostě rozpíná a začíná praskat. To znamená, že zvětšování objemu naší planety vytváří hluboké trhliny, kterými voda z nádrží odchází do větších hloubek. Mizí celá jezera a řeky. Toto odebírání vody planetou je možné přirovnat ke vdechu. Nyní se planeta nadechuje. A další etapa je její výdech. Ve chvíli, kdy se rotace planety prudce zpomalí, dojde k vytlačení obrovského množství vody zvnitřku ven. A pod zemí je daleko více vody, než na jejím povrchu. Jen si představte, jaké množství vody vyjde spod země, až planeta vydechne. V minulosti, když v této fázi voda vytékala na povrch, zakrývala obrovské hory. Takové globální potopy se na Zemi odehrávaly nejednou a existuje o tom spousta archeologických důkazů. Příčinou těchto vážných záplav, které prakticky vymazávaly stopy lidských civilizací, nemohlo být pouhé tání ledovců. Nádech a výdech Země, to je ta pravá příčina, která vede nejprve k vysychání řek a jezer. To, co spolu s vámi pozorujeme dnes, a poté ke globálním potopám.